Zdravím všechny, já jsem Týpek a bylo opravdu hezký počasí, tak jsem zavolal kámošovi, že půjdem odpálit ten zbytek petard. Tak jsem mu zavolal, sešli jsme se, sámoš si u Větnamců jsme koupili zapalovač a šli jsme docela daleko, protože ve městě to nemůžeme odpalovat, takže jsme šli hodně, hodně daleko. A pak jsme konečně našli nějaké místo, kde to odpálíme. Bylo to v takovém lesíku a kousek od toho bylo sídliště, ale my jsme si říkali, to bude v pohodě, tam to nebude nikdo slyšet. Tak jsme zapálili první petardu. Rána jak prase, to co bylo na tom poli, to bylo nic oproti tomuhle. Taková rána tam byla. Samozřejmě, že jsem to točil a natočil jsem to úplně blbě, takže jsme tam zapálili druhou petardu a zase jsem to točil. A zase rána jak prase. A najednou vidím, jak tam někdo běží na nás. Jaký chlápek tam běžel a nic na nás hrval, nic jsem mu nerozuměl. Tak jsme začali úplně zdrhat. Zdrhali jsme a pak najednou jsem řekl, ty neměli bychom vzít ty petardy. Tak jsme se rychle proto vrátili, všechno jsme vzali a zdrhali jsme dál. Pak jsme už zdrhali jako docela daleko, byli jsme na takový louce a vedle nás byl lesík. A pak jsme se otočili a koukli jsme se. Ty když on za náma běží, tak jsme rychle vběhli do toho lesa. A tam jsme běželi, ještě mi nám spadly ty petardy. Tak jsme tam chvíli hledali a zdrhali jsme dál. Tak jsme doběhli na další sídliště a ten týpek za náma už nebyl. Tak jsme šli do sámošky, tam jsme si koupili nějaký energiak. Tak jsme šli ven, tam jsme sedli na schody a pili jsme ty energiaky. Ten týpek, co po nás šel, tak tam úplně proběhl, vůbec nás nevšiml. Tak tam sedíme a najednou přijeli Benga a stavili před sámoškou a vystoupili a zamířili k nám.